Face ID. Promiň. Tak jo, tak můžeš začít. A ne, ahoj všichni, můžu skoro. A jo, vlastně. Takže ahoj všichni, my vás vítáme u našeho společného nového videa. Kdo by neznal, tak toto je Kačka, ahoj Kači. Ahoj všichni. Její kanál je v popisku videa. Kačka taky natáčí na YouTube a dneska jsme se rozhodli, že vám natočíme, co? Girl Talk. Takže snad se vám to bude líbit, psali jste mi otázky na Instagram, tak jsme některé ty nejzajímavější vybrali a snad si to video užijete. Prostě mi vadí ten pramínek a mám tak anténku prostě. Aspoň budeš něco dobrýho písat. Tak jo. Face. Tohle to fakt nejde, je to strašně štve, já to pak musím vypnout. Co pomáhá na akné? Takže já jsem jakoby s akné ani teďka nemám jakoby nějak tak hodně problém, ale jakoby když mi bylo 14 nebo 15, nějak takhle, tak jsem měla jakoby hodně tady, takové tečky jako velký a bylo to fakt nepříjemný. Ale nějak jsem to nehrotila, nepatlala jsem na to strašně moc produktu nebo tak, prostě jsem to nechala, ať to samo prostě zmizí nějak. A jenom jsem použila třeba nějakou černou masku nebo micelární vodu. A ono to jako fakt zmizlo, já si totiž myslím, že je to hodně jako tím věkem a takhle, protože ono to fakt jako pak zmizne. Já si to taky myslím, já jsem vždycky používala nejčastěji v DMku, jsem kupovala právě ty černé masky sloupovací. A mně se potom vždycky, když jsem to používala, ono nestačí to použít jednou, ale když jsem to používala pravidelně a často, ne že třeba každý den, ale třeba ob dva dny, ob tři dny, tak mi to fakt potom zmizelo, vždycky jsem měla třeba, nejčastěji já třeba teďka mívám tady, takhle pupinky na okraj obličeje. A prostě když si dám tu masku a prostě nějak to používám pravidelně, tak mi to vždycky potom zmizí a fakt jsem s tím spokojená. Takže za mě je určitě dobrý, když máš pupinky, tak si koupit tu černou slupovací masku třeba v tom DMku, podle mě. A třeba nebo i tu micelární vodu, protože a čistit si tím obličej i jako ráno, protože jsem četla nebo slyšela od někoho, že jakoby přes noc se strašně potíš a nějak se jako moc nehejbeš a ono to se na tebe tak usazuje a z toho se to všechno dělá, takže ráno a i jako večer si to tak jako nějak tak vyčistit. A nebo úplně jako obyčejně fakt jako i vodu, nějak prostě pořádně, no. Můj problém je třeba ten, že já se zapomínám odmalovávat. Jo, a já prostě, taky jo, přesně. A já třeba nepoužívám make-up, ale já používám taky korektor. A používám ho třeba na bradu, používám ho tady, používám ho tady na ty pupinky. Jenže já se večer zapomenu odmalovat a jdu si lehnout. A zaprvé se ráno zbudím a mám slepený řasy. A mám fleky po obličeji a pak mám ty pupinky. Takže ono je to možná tím, jestli se neodmalováváš, tak možná máš taky takový problém. Přesně. Další otázka. Face ID. Jo, mimochodem, Kačce nefunguje Face ID, ale takže... Jak to? Jakou bereš antikoncepci? Jak dlouho ji bereš? A jakože jsi si s někým spala bez antikoncepce? Tak, já beru jakoby od... Myslím, že... Od 5. října 2017. Ne, 16. Asi, já si myslím, že jo, nějak takhle. Ty si to tak pamatuješ? Tak to já si vůbec nepamatuju. Asi nějak tak. Ne, počkej. Jo, jo, nějak tak. No, takže... Prostě na začátku devítky. Tak to já nevím, od jakého data ji beru, ale já jsem ji začala brát teďka, co jsem na... Ne, asi nějak o prázdninách nebo na začátku asi školního roku, takže když už jsem byla jakoby v prváku a prostě v 15 jsem to začala brát. No, taky, no. My jsme jakože tak... Já jsem jako měla 15 na začátku devítky a ty na začátku prv... No, jakože... Ne, počkej, protože prostě, já jsem byla v prváku a už mi bylo 16 a ty tobě ještě bylo 15, takže jako by je to tak nějak posunutý trošku, no. Jo, ale prostě jsme to začali brát v 15, jo. Obě dvě, a jakou beru, tak myslím, že ta moje se jmenuje Ebelia. Jak se jmenuje tato? Moje Kaleto. Uh-huh. A to ti vlastně na gynekologii, když tam půjdeš, tak ti předepíše doktor podle toho, jestli máš nějaký problémy, jestli něco, takže podle toho ti předepíše vhodnou antikoncepci přímo pro tebe, takže jo. Třeba do direktu mi přichází hodně zpráv, jaká je vhodná antikoncepce, já to nevím, já nejsem gynekoložka, takže až půjdeš na gynekologii, nebo jestli jsi tam už byla, tak si myslím, že doktorka nebo doktor ti to prostě řekne, takže... Snad jsme to zodpověděli tady takhle. Snad jako všechno. Jo. Prostě ten doktor ví, jakou ti má předepsat a pokud ti nebude vyhovovat, tak prostě stačí říct tomu doktorovi a předepíše ti jinou. Jo.
Já jsem třeba měla problémy, když jsem to začala brát, tak třeba první 3 měsíce já jsem zvracela. Já jsem zvracela a hodně a bylo mi špatně po ní. Ale zavolala jsem doktorce, ona řekla, ať ještě 1 měsíc to zkusím a pokud to nebude mi vyhovovat, takže mi předepíše jinou. Jenže ten měsíc to pak už byla v pohodě, teďka ji beru necelý rok, no hodně ne, jako jsem začala. 3/4 roku. 3/4 roku ji beru a jsem zatím spokojená, protože pak už se mi to ustálo a už je to v pohodě. Takže pokud ti to dělá zle, tak určitě zkontaktovat toho doktora nebo doktorku, ona ti už řekne, nebo on ti řekne, jak máš postupovat. To já mám jakoby taky druhou, protože tam tu jsem brala rok a taky po tom roku jsem prostě vždycky, když máte tu pauzu, tak jsem jakoby den, co to začínáte brát zase tu antikoncepci, tak jsem taky strašně zvracela, jsem byla tak unavená, bolela mě hlava, já jsem prostě fakt jenom spat a zvracela jsem, bylo to strašně, já jsem třeba fakt každých 5 minut šla zvracet a třeba vždycky se mi dostalo ve škole, jako ráno dobrý, ale pak nějak prostě kolem toho dopoledne, tak se mi to vždycky stalo a já jsem prostě musela jít vždycky pryč ze školy, takže jsem si ji jako vyměnila, no. A teď mám tuhle a to poté jsem jakoby přibrala, bych řekla trochu, ale prostě dá se s tím něco dělat a nebudu jako vyměňovat kvůli tomu, že jsem přibrala, nebo jako, ne, jako že bych přibrala 30 kilo, ale prostě, nevím, tak to by bylo asi hodně poznat, no, 30 kilo. No, to já nevím, já jsem si tak 4, 5, 3, něco takového prostě. Já jsem třeba taky přibrala, ale asi tak 2 kila, ale není to prostě znát, ne. A všichni se jako hodně bojí, že přiberou třeba 10 kilo, myslím si, že to je jakože až extrém. Ale tak stačí to taky vyměnit prostě. Přesně, prostě pokud vám nevyhovuje, měli byste s tím něco dělat, ať už je vám špatně nebo cokoliv, musíte kontaktovat toho gynekologa a on vám už řekne, jak s tím postupovat. Hlavně jsou antikoncepce, kde máte takový ty tabletky na ten týden, kdy máte měsíčky. A nebo jsou, kde prostě vynecháváte úplně a neberete nic. Já mám třeba tu, kde neberu vůbec nic a nemám žádný takový ty speciální tabletky, které beru já taky, jakoby já taky. Ten týden nebo jo, těch prostě tak. 7 jo, jo, týden. Týden prostě. Takže některé antikoncepce to mají, kde máte vlastně tabletky, co jsou jakoby nic, co jenom aby... Co jsem nevěděla, člověče, díky za informaci. Tak oni to jsou tabletky s ničím vlastně, tam nic nemáš v tom, ale je to jenom proto, aby nezapomněla ten jakoby cyklus toho, jako kdy to máš brát. Takže některý to mají a některý to nemají. My to třeba nemáme, takže... Ne, ne, ne. Je taková možnost, že tu antikoncepci můžete brát třeba, prostě koupíte si tu antikoncepci a v té krabičce, nebo já to tak teda mám, tak mám 3 platíčka, což jsou jakoby 3 měsíce. Taky. A vy tak vlastně ty to platí, jakože tu celou krabičku můžete brát v kuse a nemít jakoby tu přestávku na tu menstruaci. To znamená, že vám menstruace nepřijde. Jo, ale můžete to třeba mít až po těch 3 měsících a pak to zase tak udělat za ty 3 měsíce a takhle. Nebo třeba 2 krabičky nebo tak, prostě myslím, že maximálně 2 roky v kuse se to tak může dělat nebo takhle, ale prostě pro mě je to fakt jako dobrý. Je to třeba dělám tak, když vím, že máme třeba na dovolenou nebo na wellness a mně to vychází právě na tu dobu, kdy mám mít měsíčky, protože moje štěstí, tak prostě no, tu antikoncepci beru furt. Neberu ji třeba furt jak třeba kačka, ale beru ji prostě, beru ten tu antikoncepci měsíc a prostě beru to v kuse, když mám tu menstruaci, tak třeba jednou si to přeruším a beru to furt a pak další si už nechám, protože prostě... Zase nevím, jakože nikdy jsem neskoušela to brát furt, ale když prostě je to datum, kdy chci někam jít nebo potřebuju nemít, jí nemít, já jo. Mluvím prostě jak moravák, když ji potřebuju nemít, tak si to prostě beru pořád. Takže tak. Jo, to je tak jako fakt na tom dobrý, no. A třeba, já jsem to řekla takhle kamarádce a ona úplně, to je strašně nezdravý, to nemůžeš a takhle, že se musíš vyprazdňovat. Tak právě to jsem řekla tomu panu doktorovi, k tomu gynekologovi a on mi řekl, že to prostě není pravda. Že to prostě není pravda, že to vůbec jako, že to jako, ne, že je to zdravý, ale že to vůbec prostě nikomu... Nic ti to nedělá. Jo, to jasně. Je prostě úplně jedno prostě, takhle bych to řekla. A je to samozřejmě na vás, my vás nemůžeme nutit, ať berete antikoncepci, jo. Ať prostě ji berete v kuse, to je jenom na vás a na rozhodnutí vašeho gynekologa hlavně, protože můžete mít třeba nějaký problém. Já mám třeba kamarádku, která má nějaký problém, že nemůže brát antikoncepci. Jo, já takže, taky, no. Takže prostě to je na vás, takže se může i stát, že tu antikoncepci brát nemůžete, ale jsou i jiné metody, jak prostě se mít něco. Jakoby, než kondom. Ano, a antikoncepci. Jo. Takže určitě, jakoby, když nemůžete mít antikoncepci a nechcete používat kondom, tak si myslím, že můžete... Je to strašně moc. Jo, je spoustu jako dalších variant.
Nevíš něco na takové červené tečky, když se mi dělají na nohách poholení? Já vám řeknu jednu zkušenost k těm červeným tečkám. Když jsem si oholila nohy poprvé, tak jsem si oholila klasickou normální žiletkou, bez žádných gelových pásků a bez pěny. Prostě jo, na suchý jo. Nohy. Byla to ta nejhorší věc, co jsem udělala. Jo, a to dělá si, myslím. A já jsem měla zaprvé úplně dokrvácený nohy ten první den, protože jsem byla totální blbeček, který, protože jsem to neznala, jakoby, a strašně jsem to chtěla už zkusit. Jsem byla úplně blbá. A prostě měla jsem suchý nohy. Vzala jsem tu suchou žiletku a přijela jsem si po těch nohách. A všude mi samozřejmě automaticky tekla krev. Ale prostě tou suchou žiletkou na ty suchý nohy fakt ne, protože za prvé mi tekla hnedka krev a za druhé další den jsem měla červený tečky úplně všude. Takže prostě, když si budete chtít poprvé oholit třeba nohy, tak určitě s pěnou a ne určitě se suchýma nohama. Jo. Protože to si myslím, že ti dělá ty červený tečky. Jo. Protože jakoby já, když jsem... Já jsem si předtím jako tak občas holila nohy, bylo mi to úplně jedno, ale pak jako jsem měla už ten vážný vztah a chtěla jsem si ty nohy holit a bylo mi jako 14 a já jsem prostě si to holila na to sucho a já jsem v létě to bylo strašně, a i se stydila za to, že to prostě na ty nohy mám, takže to úplně chápu, že ti to jako trápí. Ale pak třeba, když nemáš pěnu doma, tak stačí úplně obyčejný sprchovej gel, prostě si to normálně namydlíš ty nohy a pak si to prostě normálně tou žiletkou to. Já třeba mám tu žiletku, nevím, jak se to teďka přesně jmenuje, ale s těma gelovýma páskama. Jo. A to je podle mě ještě lepší, protože nepotřebuješ ani pěnu, ani sprchač, prostě potřebuješ jenom pořádně namokřit ty gelový pásky a můžeš prostě, akorát musíš mít mokré nohy a potom úplně to jde krásně a myslím si, pro mě to teda vyhovuje, pro mě je to vyhovující a vyhovuje mi to víc než pěna. To bych taky zkusila, ale jinak jako by prostě sprcháč nebo pěna prostě a neudělá se ti to. Další otázka je, jak to například u vás probíhalo na první návštěvě u gynekologa? Takže já asi začnu. Moje první návštěva gynekologa byla úplně v pohodě. A bylo to právě, ono tam může žít z různých důvodů. Buď máš nějaký problémy, nebo tam, když dostaneš první menstruaci, a nebo tam, když kvůli antikoncepci třeba. Já jsem tam šla právě kvůli té antikoncepci, že jsem si ji chtěla nechat předepsat. A já jsem si chtěla vybrat hlavně gynekoložku. Nevím proč, je mi to prostě příjemnější. A tak jsem měla gynekoložku, přišla jsem tam. Sedli jsme si spolu, popovídali jsme si o tom, jestli už jsem s někým spala, od kolika ti let mám měsíčky, a jestli mám nějaké problémy nebo tak, ona se vás zeptá na pár otázek, je to úplně v pohodě, navíc na tom vůbec nic není. Potom vy se tam posadíte do toho křesla a ona vás vyšetří. A ono probíhá vyšetření jinak, když jsi pana a když nejsi pana. Takže to asi nedokážeme nějak tak jakoby říct, ale když jsi pana, tak ti vyšetřují tak jakoby jemněji, tak jakoby víc. Já jsem tam byla, když jsem jakože byla ještě pana, takže já to klidně pak můžu říct jako moje zkušenost. Jasně. Takže právě to je prostě u každého jinak, protože tě vyšetřují úplně odlišně. Takže ona mi vysvětlovala, co dělá, co tím vlastně tam zkoumá a tak. A říkala mi, jestli je všechno v pohodě, jestli mě něco nebolí nebo tak, prohmatala mě i břicho. No a potom mi řekla, jestli teda je se mnou všechno v pořádku a na to konto mi potom předepsala antikoncepci, protože jsem byla v pořádku, tak mi mohla předepsat antikoncepci. Dala mi takový letáček, kde bylo několik antikoncepcí a já jsem si o nich měla něco přečíst a ona mi potom nějakou vybrala. A to je právě ta Ebelia, kterou teďka beru a jsem s ní spokojená. Takže takhle probíhala moje první návštěva gynekologa, nebylo na tom nic nepříjemného, nic bolestivého. Pokud si pana, tak to může být bolestivý, ale to je jak uko a hlavně myslím si, že není to nic strašného, co by se nedalo zvládnout. No, tak já jsem tam šla, jakoby, když jsem byla pana, protože jsem jakoby, chtěla předepsat ty prášky a taky už jakoby, asi od 15 si myslím, nebo nějak by tam prostě měla jít jako každá holka. Prostě ne, jestli s nikým nespala, to je jedno. Ale především, ale, pokud chceš začít ten sexuální život. Přesně tak. A taky je to jako hodně důležitý a kvůli aj, jako ostatním orgánům tady jakoby, v tom místě, tak abys byla zdravá a nejenom kvůli tam tomu. Prostě podle mě je to jako hodně důležitý. A já jsem teda byla, když jsem byla pana.
A takže jsem tam přišla a já tam mám teda pana doktora. A on se mě, jako taky jsem se strašně bála, jako taky jsem chtěla ženskou, ale prostě ten pan doktor se na tebe nedívá jak na holku. On se jakoby na to se dívá, jak kdyby se díval na ruku nebo do pusy. Prostě, víš, prostě nebere doktor to... doktor jako každý jo, jiný. Jo, prostě to nebere, no on nebere, že to je to, co to zrovna je, ale prostě to bere, jak kdyby se ti fakt díval do pusy nebo do očí. Takže on to jako bere úplně, že to prostě fakt ne, on tě nebere jako ženu, ne, jako že to prostě, víme, jak to myslím. Víme. No, a tak já jsem teda nebyla, teda byla jsem ona, a tak mi udělal jakoby jenom rentgen břicha a taky mi nějak jakoby pohmatal břicho. A jinak jsme si taky jako popovídali o takových těch věcech a já jsem jakože chtěla předepsat tu antikoncepci teda a to. Takže jakoby taky se mnou jako nějak mě jakoby poučil a prostě jsme se se mnou úplně povídali jak nějakou kamarádkou, prostě jako fakt není vůbec jako čeho se bát. Myslím si, že nejhorší je, když se holčina prostě bojí, jde tam a ještě dostane nějakého nepříjemného prostě gynekologa, protože to ti úplně zkazí, to asi vynervované, nedokáže se prostě uvolnit. A to pokud tě vyšetřuje aj jakoby vevnitř, jak vyšetřoval mě třeba, nebo vyšetřovala mě, tak je to jakoby pro tebe ještě horší. Já jsem třeba, já mám třeba strašně příjemnou gynekoložku a můžu se s ní prostě bavit úplně jak s kamarádkou prostě. Jo, já taky právě. A ten pan doktor má, já nevím, 67 nějak tak, ale jako fakt je jako vysoký, šmrcovní prostě chlap, že bys mu řekla tak třeba, nevím, 50, jako něco takového prostě. Fakt jako fakt příjemný, já vůbec jako, nevím, fakt jako v pohodě. Většinou se třeba zeptej mamky, ke kterému gynekologovi chodí ona a ona ti řekne, jestli je příjemná, příjemnej a myslím si, že takhle se to dělá většinou, protože já jsem získala tady ten kontakt právě od mamky. Já taky. A byla tam otázka ještě, jestli na gynekologii s náma byli rodiče. Tak se mnou teda mamka tam byla, ale čekala v čekárně, já jsem v ordinaci byla sama jenom s tou doktorkou, myslím si, že tak je to lepší, ne protože bych se třeba před mamkou styděla nebo něco, ale je to lepší tam být sama s tou doktorkou a popovídat si s ní z očí do očí mezi prostě čtyřma očima. Takže ano, se mnou tam byla mamka, ale čekala na mě v čekárně. Taky jsem to tak měla. Právě, že aj některý jako z vás nemáte tak dobrý vztah s mamkou, že by to, takže ona tam jako ta mamka fakt nejde a navíc jako s tím doktorem třeba popovídáte o těch věcech asi jako pro někoho to tak jako je, že si prostě se víc otevře prostě před tím člověkem, než jako před tou mamkou, no. A hlavně je takový divný, když tě poslouchají dva lidi a ty mluvíš sama před dvěma lidma a oni ti vlastně jenom přikyvujou a ptají se tě, nebo jeden se tě ptá, druhý se na tebe dívá, to je takový divný. Už jako tak je to celkově, jako bála jsem se, musím to jako říct, jako fakt byla jsem ve stresu, bála jsem se, ale prostě už ani to by tomu prostě neprospělo, no, kdyby tam byla ještě ta mamka. Přesně tak. Bolí to poprvé, celkem se bolí. Tak ono, tady ta otázka je, jak na kom, protože podle mě je to tak, jak kdo se třeba uvolní, jestli máš velký strach z toho třeba a nedokážeš se uvolnit, tak to může bolet samozřejmě víc, než toho, kdo prostě, já nevím, je to tak třeba mám, že já bych nedokázala jakoby spát s někým, komu nevěřím nějak, nebo prostě něco takového. Nebo takový takže, to jako na diskutaci někde v Košoví. Jo, prostě. Prostě přijde mi, že prostě se neuvolní ta holka a pokud je to ještě poprvé, tak jako no, tak to je. To je pro mě jako nejhorší možnost toho, kdy se tak může stát. Nějakým prostě někde. A tvoje zkušenost? Nebo moje zkušenost. Tvoje, co na to chceš říct? Tvoje odpověď. Já bych na to řekla, že třeba jsem slyšela, jako, že nějaký sportovkyně, které třeba jako hodně běhají, nebo nějaký gymnastky, nebo tak jsou takové jako, že roztáhlý, nebo jak to mám říct, prostě. Na rovinu. No, roztáhlý prostě, a takže jakoby je to mohlý míň, ale jako nevím, co je to pravda. A mě to teda bolilo strašně. Mě třeba jako ne. Já nevím, prostě, samozřejmě to bolelo, ale nebylo to tak jako, že bys to nedalo nějak vydržet, nebo tak. Jako jo, ale jako čekala jsem, že to bude míň bolet. Bolelo fakt, to mě to tak fakt já jako jsem to čekala, že to bude bolet víc teda. No, mě to bolelo jako fakt hodně. A třeba ještě jste se tam jakoby ptali, jestli takhle, jestli nám jakože, jestli u toho teče krev nebo takhle, tak to si taky myslím, že jako na člověku, protože mě třeba krev netekla. Mně taky ne, takže to je jak na kom a jak kdo je prostě vyspělej, jak kdo je prostě založený, jestli sportuje, nesportuje, právě jak říkala Kačka, takže to se nedá říct stejně s tím, jak to bolí, protože vidíte, že mě to nebolelo tolik jako třeba Kačku. Mě to bylo, no. My jsme se museli trošku oblíct, protože nám začala být zima. Takže rovnou pokračujeme další otázkou.
třeba tady je, jak tušit, že brzo dostanu menstruaci? No tak já si myslím, nebo jakože já jsem to asi poznala tak, že mě jakoby nejdřív bylo břicho. Jakoby tak pálilo, no prostě jak to vždycky bolí, jako když máte měsíčky, takže takhle mě to bolelo. Ale ještě jakoby netekla mi krev. Ale pak jakoby tak, jenom ona jako, ne, že jakože se třeba bojíte, že to jako nějak vyhrkne prostě hnedka hrozně moc. Ale ono to jenom jakože si myslím, jakože u mě to bylo tak, že jenom jako trošku a pak jsem to tak nějak jako poznala, no. U mě to bylo tak, že to bylo úplně nesnesitelná a úplně jiná bolest břicha, než jo. Když se třeba přejíte, nebo když třeba sníte něco špatného. Je to úplně jiná bolest, vy co to třeba nemáte, tak je to úplně jiná bolest. A myslím si, že každý to pozná, jo. Protože je to úplně něco jiného, než jiná bolest břicha kvůli čemukoliv jinému. Takže já jsem to poznala tím, že jsem měla úplně jinou bolest břicha. Přišla jsem za mamkou, jakože mami, jako hodně mě bolí břicho, nevím, co se jako děje. A ona jakože, kde mě to bolí, tak jsem mi to ukázala a ona, že to můžou být měsíčky. Takže toto je jakože zkušenost, jak to můžeš poznat. Nebo já jsem třeba ze začátku, když jsem to měla po prvé, po druhé, po třetí, prostě třeba 10. menstruaci, tak jsem prostě trpěla na záda, ale jako takovým způsobem, že já jsem nebyla schopná se hýbat, to prostě tyka tady jako straším jako lidi, že kteří ještě to třeba nemají, já vás nechci strašit, ale každý to má zase jinak, takže mě prostě třeba i teď mě hodně bolívají záda, od té doby, co třeba beru antikoncepci, tak je to lepší, ale prostě ze začátku to bylo hrozný, ani tak mě nebolo břicho jako záda, prostě tady dole úplně záda. Takhle jsem na to trpěla já. No já jsem třeba trpěla, takže ještě když jsem nebrala tu antikoncepci, protože teďka vlastně mám, to beru v tom kuse, jak jsem to říkala, a nebo teda když si dám tu pauzu, tak mě bolí jenom břicho, ale není to takový, že bych to fakt jako nevydržela, protože předtím mě strašně bolely i stehna, pálily mě jakoby a ty záda, to bylo strašný, a taky břicho, a to jsem fakt jako musela mít ten Ibalgin, to bylo jako, nebo nějaký takový prášek. To bylo jako fakt hrozný, to jsem fakt nemohla vydržet, ale teďka ta antikoncepce mi jako hodně pomohla. Ještě tam byla otázka, co děláme, když nás bolí třeba ty záda nebo břicho. A určitě, menstruaci. Jo, určitě Ibalgin nebo jakýkoliv prášek, prostě na bolest, mm-hmm. To třeba pomáhá mně. Mně taky. Ale když mě bolí to břicho, já mám takovýho medvídka, který má v sobě, já nevím, co to je, nějaký kuličky, který ho... Když dáte do mikrovlnky, jo, to, tak... takové bylinky tam má. Jo, nějaký bylinky, prodává se to třeba v Albi, to máte. A není to asi úplně levný, já nevím, jak se to pohybuje teď, já ho mám strašně dlouho. Já jsem měla takovýho hnědýho, dnes tak máme stejný, jo. No, bez tak. Takže jako dáte ho do mikrovlnky třeba na 2-3 minutky a on se vám ohřeje a je horký. To bříško toho medvídka je prostě horký a vy si ho dáte na svoje břicho, zakryjete se třeba pod peřinu a ono to teplí na to břicho dělá dobře, mm-hmm. Nebo klidně i na záda. A nebo když třeba nemáte tady toho medvídka, tak moje mamka třeba mi říkala, že si třeba dávala nahřátou pokličku, normálně, jak máte na hrnec, zabalila do utěrky a dáte si to na břicho. Prostě cokoliv horkýho na to břicho prostě pomůže, si myslím. Jo, já jsem třeba a jakoby, já vím, že se asi s tím nemá jakoby tak moc koupat, ale třeba když jsem jako šla do sprchy, tak jako hodně horkou vodu na to břicho jsem tak jako dávala a bylo to jako mnohem lepší. Fakt, já nevím, jak to, že to teplý tak pomáhá, ale jako fakt to pomáhá. Hodně. Jak si najít kluka? To je otázka k zamyšlení. Já si myslím, že jak si najdeš kluka, prostě seznamovat se s novýma lidma je důležitý, prostě chodit ven. Teďka asi, když je karanténa, tak asi jakoby moc ne, ale až nebude karanténa, tak chodit především do města ven a poznávat nový lidi, třeba od svých kamarádů, prostě poznávat další jejich kamarády a podle toho si uděláš prostě názor a třeba někdo přijde. Tohle je můj názor, že třeba když chceš jako kluka a chceš ho teď, tak prostě přes kamarády nějak. Podle mě prostě to přijde samo, jako to nemůžeš jako jít a vyloženě hledat kluka, prostě mě to jakože přijde takové jako, mě to přijde prostě divný. Že jako někdo fakt řekne, nebo třeba když jde někdo do baru a jakože tam jde jenom jako... Lovit kluky. Jo, tak to je dobrý, tak to chápu, jakože to je jako takový to. Ale jako takhle normálně, tak nevím, prostě bych to nechala tak a on se prostě někdo objeví. To on to přijde jako podle mě samo. Přesně tak, já jsem měla 3 vztahy, z toho jeden byl jako ultra dětinský jakoby, ale vždycky s tím klukem jsme se našli jakoby nějak tak vzájemně sami. Jo. Vždycky to prostě nějak přišlo. Jo, vždycky samo to prostě přišlo a
to neovlivníš nikdy. Třeba právě ten kluk, který si najdeš přes ty kamarády a budeš ho chtít, třeba tebe nebude chtít. Takže ono to přijde. Ono to přijde samo, až budeš třeba starší, jestli je třeba 14, tak počkej třeba do těch 16, 17, když ti je 18, tak to je přijde opět, to. Prostě to přijde. A máme tady poslední otázku, ať to video není zbytečně dlouhý. A je to, jestli je lepší antikoncepce anebo kondomy. Toto je otázka opět k zamyšlení. A prostě je to podle člověka. Podle člověka, podle toho, jak mu to vyhovuje. Pokud nějaká holčina do sebe nechce cpát hormony a chce prostě být jakoby čistá, nebo jak to mám říct, tak prostě ideální ten kondom. Jenže strašně moc kluků říká, jakože, že to je lepší bez kondomu, což jakože aj chápu. Jo. A proto je pro mě třeba určitě lepší antikoncepce, 100%. Ale zase ten kondom jakoby chrání proti těm nemocem. Což antikoncepce ne. To je žádná antikoncepce jiná, jenom ten kondom. Takže ono je to taky jakoby, má to své pro a proti. Přesně, to je prostě na každém, protože přesně ten kondom je i na otěhotnění a i proti nemocem a antikoncepce je jenom na proti otěhotnění. Takže to je na vás. Já třeba používám jenom antikoncepci. Já taky. A Kačka taky. Takže jako, jak kdo chce. A jestli jste byli u gynekologa a máte antikoncepci, tak pokud ten kluk, který ho máte, nespal se všema holkama v okolí, tak si myslím, že mu můžete věřit a můžete spolu spát jakože jenom z antikoncepcí. Ale pokud máte nějakého kluka, u kterým víte, že spal s hodně holkama, tak bych radši teda použil i ten kondom. Jako, není to proti němu nic, ale jako chráníte tím sebe. Jo, přesně tak. Chráníte sebe a to je myslím to nejdůležitější. Přesně tak. Takže toto bylo strašně moc otázek, bylo to dlouhý, takže je jich tam ještě spousta a rozhodli jsme se, že pro vás natočíme druhý díl. A ten bude u Kačky na kanále za pár dní. Pokud vidíte tohle video, je dost možný, že tam už je, anebo tam každou chvilku bude. Takže já budu hrozně ráda, když sjedete dolů do popisku a kliknete na Kačky kanál, tam dáte. A já taky hrozně moc budu ráda a hrozně moc budu vděčná a hlavně vděčím Lucince. Tam dáte odběr, dáte like na videa, určitě se podívejte na další videa, mně se Kačky videa strašně líbí a je to prostě i poučný, i zajímavý, třeba konspirační teorie, to mě teda hodně baví, ale podívejte se na to sami, uznejte sami, jaký to je a pokud chcete další díl vidět, tak je u Kačky na kanále a stačí si dolů do popisku. Tak snad se vám video líbilo a my se s váma už rozloučíme, tak se mějte hezky. Ahoj! Ahoj.